Už od svého příjezdu na ostrov Sodor se chtěla tendrová lokomotiva Tomáš podívat do světa. Jednoho dne dostal Tomáš příležitost. Lokomotiva Tomáš cestuje kolem světa. Tomáš v Keni. Tomáš vezl výletníky na safari. Cestovali do údolí východoafrické příkopové propadliny. Tomášovi cestující byli nadšení. Těšili se, že uvidí plno afrických zvířat. Chlapečka však zajímalo jenom jedno jediné zvíře. Šimpanz. Projížděli travnatými planinami. Tomáš viděl žirafy. A spatřili je i cestující. U jezera zahlédl několik plameňáků. Viděli je i jeho cestující. A všichni pak spatřili hroka. Při projíždění horami měl Tomáš velké štěstí. Uviděl nosorožce. A pak zahlédl druhého. Tomáš hledal šimpanze. V jednu chvíli měl pocit, že něco slyší. Jenže to nebyl šimpanz. Byl to jen někdo, kdo by je moc rád viděl. Tomáš měl radost, že viděl tolik nádherných zvířat. Jenže byl smutný kvůli chlapečkovi, který toužil spatřit šimpanze. V tom Tomáš něco zaslechl. Zajímalo ho, kdo vydává ten zvuk. A tehdy si uvědomil, odkud vychází. Ti rozpustilí šimpanzi. Chlapeček je nakonec přece jen viděl. A Tomáš taky. Pěkně zblízka.